Po zápasovom režime, ktorý sme absolvovali s mužstvami Viktorky Plzeň a juniorkou Baníku, sa mužstvo dáva dohromady. Všetci hráči sú zdravotne v poriadku a nachystaní na nasledujúci víkendový zápas so Zbrojovkou Brno. Zbrojovka Brno je mužstvo, ktoré podávalo na jeseň rôzne výkony. Podzim na začiatku im v podstate nevyšiel. Neskôr tie body začali zbierať, keď došlo aj k niektorým zmenám, či už na herných alebo trenerských postoch. Porazila doma Spartu, porazila doma Teplice, takže určite tam kvalita v tom mužstve je. Je tam viacero skúsených hráčov, či už Pilík, Polák. Takisto potvrdila svoju kvalitu aj víťazstvom domácej súťaže v Tipsport lige. Takže touto formou by som chcel pozvať všetkých verných fanúšikov Sigmy. Príďte nás pozbudiť, každý hlas sa počíta a budeme radi, keď vás tam dojde čo najviac. Na ten zápas se strašně moc těším, protože ve Zbrojovce mám spoustu kamarádů. Byl jsem tam 2 roky, prožil jsem tam hezký 2 roky, odpíchl jsem se vlastně skvělýma výkonama do Plzně, takže ten zápas pro mě bude takový pikantnější, ale já se strašně těším na zápas za Sigmu, bude to můj první, že teď jsem nemohl hrát a mám tam spoustu kamarádů, ale chci je porazit a tímto bych chtěl pozvat fanoušky Sigmy, aby si udělali ten čas a přijeli nás podpořit. Je to určitě nepříjemný soupeř, který bude dobře na nás připravený. Trenér Pivárník určitě hodně má prostudovanou naši taktiku, takže si myslím, že porazit je tam bude ohromně těžký, ale chceme to zvládnout, chceme získat další ligové body a hrajeme tam v sobotu od 3 hodin, budeme moc rádi, když nás přijdete podpořit. Proti Plzni jste nám moc pomohli a já věřím, že společně to dotáhneme do vítězného konce.